Dobrý den. Zář reflektorů, dá se to nějak vypnout? No, jeden zkusím přežít, tak kde jsem. Vítám vás na další přednášce z algoritmizace. Dnes konečně dáme taky nějakou náplň té části algoritmizace. Budeme si povídat o časové složitosti algoritmů, něco o řazení a něco o vyhledávání. A ještě než začneme, máte nějaké dotazy v průběhu semestru? Dotazy nejsou. Možná jste si všimli, že v protestu jsme udělali první úpravu, a to, že jsme se snažili odhalit duplikáty. Někdo z vás dostal nějaké záporné body, někdo se snažil vymluvit většinou. Někdy se může stát, že odevzdáte z jednoho počítače dvě úlohy a nestihnete si vyměnit konto. Dobře, může se stát. Pokud to dohledáme, jsme schopni a ochotni to vrátit zpět. Je potřeba si uvědomit, že ten protest má mít pro vás i výchovnou dimenzi, či máte poznat, že si musíte své výtvory chránit. V minulých letech se nám stalo, že jeden student zapomněl domácí úkol na flešce a flešku půjčil kamarádovi, který si chtěl skopírovat materiály k nějakému úplně jinému předmětu, a při té příležitosti tu flešku vykrat celou. Jo. Naučte se své těžce nabité programy si chránit. Tak, pane kolego, já se vás zeptám, proč vůbec chceme měřit nějakou časovou složitost algoritmu a co si pod tím představíte? Čili za účelem optimalizace programů. Všimli jste si, že máte videotutoriály od pana kolegy vytvořené. Používá to někdo? Zkusili jste si to? Je to k něčemu? Děkuji. No na Eduxu, kde jinde by to asi bylo? Edux PA1, máte tam videotutoriál, jak používat debugger, jak používat nějaký moodflap a další nástroje, které vám umožňují diagnostikovat chyby ve vašich programech. A asi tam vzniknou nějaké videotutoriály, jak instalovat prostředí pro C-čko, ale to myslím, že je pro ty, co budou příští rok opakovat, a pro ty, co to ještě nemají nainstalované. Tak, takže jsme se dozvěděli, že to chceme měřit, abychom věděli, kdy to skončí. Obsah přednášky jsem nastínil. Čili chceme zjistit, jak dlouho ten program poběží. Jenže když řekneme, jak dlouho, tak nás to vede k mylnému dojmu, že to budeme měřit v nějakých sekundách, milisekundách a tak dále. To není úplně dobré, protože v okamžiku, kdy ten program pustíte na jiném stroji, na jiné frekvenci, tak dostanete jiné číslo. Čili budeme chtít, abychom ten čas běhu algoritmu měřili v počtu operací, které musí provádět. Zde budeme ten počet operací brát jako bezrozměrnou jednotku. Mám tady příklad. Ten příklad se jmenuje, používá funkci součet, používá pole a délku pole. Všimněte si, že některé příkazy jsou podbarveny. Tak nejdřív tam mám jedno přiřazení, int s rovná se 0. S rovná se 0, mohu předpokládat, že to je jedna operace. Je potřeba si uvědomit, že existuje něco, čemu se říká taktovací frekvence procesoru. Jak rychlý máte procesor? Asi 2 GHz. Co to znamená? 22 GHz. Jak dlouho mu trvá jedna operace? Elementární operace. 1/2,2 miliardy, a to je zhruba? To je hodně málo. Zhruba. Kolik je 1 děleno 2,2?
Pane kolego, no asi v nanosekundách, nebo mikrosekundách, nebo v čem nám to podáte? Ví to někdo? Necelá půl nanosekundy, ano, správně. Kolik urazí světlo za tu dobu? 10 cm, jo? Tak to oni udělají jednu operaci, ale prosím vás, jedna operace nemusí být vždycky stejně dlouhá, čili já když to dělám přiřazení, tak to se pravděpodobně povede za jedno tiknutí. A když budu umocňovat dvě reálná čísla, tak jistě tušíte, že se dopouštím nějaké chyby, když to budu počítat v elementárních operacích. No, čili elementární operace nevždy odpovídá taktu procesoru a nedá se to jakoby úplně spojit. No a vedle toho je potřeba si uvědomit, aby se ta operace mohla provést, tak někdo musí dopravit data k tomu procesoru a někdo je tam musí připravit a poté ten výpočet, po tom výpočtu s tím něco udělat. No, čili jsou tam nějaké paměti, nějaké cache a všechno nějakou dobu trvá. Od toho my se chceme abstrahovat, čili nebudeme brát konkrétní takty, budeme počítat v operacích, abychom získali alespoň nějaké číslo. Ještě dál uvidíte, že budeme ignorovat i nějaké konstanty. Pak tady máme for cyklus. V tom for cyklu jednou přiřadím do ička nulu, v každém tom cyklu porovnám i s proměnou n a po každém tom cyklu to ičko zvednu o jedničku. Uvnitř dělám to, že do sk přiřazuji s plus pole i. Tak, počet operací. Dvakrát se mi provede přiřazení do sk a do ička. N plus jednou se provede porovnání i menší než n. Nkrát nás pustí do toho cyklu a jednou nás to vyhodí ven. Nkrát se zvedne to ičko a nkrát se provede ten součet. Celkově 3 plus 3n. Proč nám furt zesilují ty reflektory? Už to ani nereaguje. Dobrý. Tak je to horší. Pro mě je to lepší a to je důležité. Obecně rozlišujeme tři časové složitosti v nejlepším, nejhorším a průměrném případě. Někdy, když máme nejlepší případ a nejhorší případ, tak nás to navádí k tomu, že oba dva případy sečteme a vydělíme dvěma. A chceme to prohlásit za nejlepší případ. Prosím vás, takhle se to nedá dělat. Jo? Dejte si na to pozor, můžete to použít pouze v případě, že pravděpodobnost toho nejlepšího a nejhoršího případu je stejná a všechny mezi tím jsou rovnoměrně rozvrstvený. Tady máme příklad sekvenční hledání prvku pole s danou hodnotou. Čili předáme do funkce hledej pole, předáme tam dvě hodnoty n a x a jedeme for cyklem a vyhledáváme. Já tady budu potřebovat dneska pole, tak já se tady nějaké vytvořím. Tak máme tady algoritmus, jestliže, jak by vypadal nejlepší případ? Co bych musel vyhledávat? Dvojku. Čili vyhledávám dvojku, nejlepší případ, kolik je potřeba kroků? Proč? Tady se píše, počet kroků je 3. Jak se na to přišlo? Prosím. Jedno je přiřazení nuly do ička, pak je kontrola ičko a proti nku a poté je tam ten if. Jo? Čili 3x. Nejhorší prvek, nejhorší případ, žádný prvek nemá hodnotu x, nějaké číslo, které tam není, v rychlosti 1 tam není. Dobře. Správně. Jaká je složitost najítí prvku, který tam není? Prosím? Ne, já se ptám na trošku jinou úlohu. Máte pole o miliardě prvků a máte najít jeden, který tam není.
jak byste to udělali? No to projdeme celé pole, no. Při N? Já nemám ověřit data, já mám najít jeden prvek, který tam není. To nenajde nikdy. Malá nápověda. Pomohlo by vám, kdybychom ty prvky seřadili podle velikosti? Takže seřadit podle velikosti a pak jdete a hledáte první dírku že jo, v tom intervalu. Rozhodně by nebylo dobré vzít nejmenší int, který existuje a zkusit to celý projet, pak vzít číslo o jednu větší a celé to projet. To chápete, že by to trvalo velmi, velmi dlouho. Rozsah intu krát počet prvků. Tak to jsme odbočili. Nejhorší případ pro vyhledávání, sekvenční vyhledávání v poli, vypadá tímto způsobem 2 plus 3n. Průměrný případ, pokud budeme vyhledávat pouze prvky, které tam vždycky jsou, tak se liší, buď ho najdeme na první, druhé, třetí nebo poslední pozici, čili vždycky tam je, pak mohu provést to, že sečtu obě dvě hodnoty a vydělím dvěma a vychází mi 1,5n. Když budu říkat o složitosti algoritmu hledání, tak řeknu, že má lineární složitost. Jo, je to funkce, do které vstupuje jako parametr počet prvků. Nějakým způsobem musíme změřit velikost těch dat. Kdyby to byla matice, tak tam je m a n. Tady máme jediný parametr a to je n. Lineární složitost je 1,5n. Myslíte, že lineární složitost je dobrá? Přijde na to na co? Pokud byste chtěli dělat směrovač telefonních čísel v Číně a budete mít miliardu těch čísel, tak lineární složitost vám, a všichni by chtěli si zavolat, tak se nezavolají. Čili lineární složitost pro hledání v poli je velice špatná. Protože sáhnete na každý prvek. Jde to udělat rychlejš, pane kolego? Řekněte ano, o tom ta přednáška bude. Tak tady je zase nějaké povídání a úplně dole je to důležité, čili časovou složitost vyjadřujeme pomocí asymptotické notace. Je to OU notace, můžeme říkat. Tato funkce, respektive množina funkcí, o dvou funkcích f a g definovaných na množině přirozených čísel, tím myslíme velikost těch vstupních dat, a s nezáporným oborem hodnot, tím říkáme, že data jsou jedině kladná, čili nikomu data nedáváme, ale přijímáme je, že f roste řádově nejvýš tak rychle jako g a píšeme fn rovná se ougn. A zase budeme mít nějakou následující přednášku, to lépe popsáno. Můžeme říci tedy, že existují dvě přirozená čísla k a n, takže platí fn je menší nebo rovno k krát gn. Čili pro všechna n větší než n0. Čili tuto matematickou definici aplikujeme na naše programování. Vpravo nám jde velikost dat, čili nějaké n, které říká pole je dlouhé 10, 20, 1000, 10 000. A nahoru jde počet operací nebo čas, to je celkem jedno. Jestliže máme nějakou funkci, lineární funkce může vypadat nějakým tímto způsobem, což je příklad funkce fn, a pro jednoducho jsme použili lineární, pak tady ta definice nám říká, že do stejné třídy úloh patří všechny funkce, které jsou jakoby lepší. To znamená, že mají nižší sklon. A ta notace O nám omezuje tu funkci ze zhora. Čili jestliže já udělám super vyhledávací algoritmus, který vždycky podá první prvek, tak ta složitost je taková. Já jsem řekl ano, zajímá mě, zda to skončí v lineárním čase. Ano, skončí, to neskončí mnohem dřív. Jo? Či omezujeme
tu funkci ze zhora. Časem se dozvíme, že je dobré to omezit i ze spoda. A co je tady dál důležité, je tady nějaké n větší než n1, čili jestliže mám tu fn, já jsem ji možná mohl vyjádřit nějakou jinou barvou. To je to samý. Tak je mi celkem jedno, co to dělá za zmatky na začátku, ale je pro mě důležité, že po nějaké době se umírní a bude pod tou mojí funkcí. Čili nezajímá mě, jak se to chová pro malá množství dat. To je první věc. A druhá věc je, že nás nezajímá ta multiplikativní konstanta předtím. Čili já říkám něco o tom chování, asymptotickém chování nekonečnu. A například tato funkce, která je všude na celém oboru těch hodnot větší než fn, tak poté, co jí vhodně vynásobím nějakou konstantou, tak se pod ní dostanu. Ale nikdy nedostanu funkci, která má v sobě skovaný kvadrát, třeba nějakou takovouto funkci, tak ať ji násobíte čímkoliv malým, tak vždycky se najde n, pro které to přeleze, to lineární chování. Tak. Já jsem tady mluvil o lineárním chování, těch funkcí je samozřejmě víc. A lineární chování jste říkali, že je ještě poměrně slušné. Čili co se stane, když se zdvojnásobí počet vstupních dat? Tak se zdvojnásobí doba výpočtu. To ještě jde. Když se zdesetinásobí vstup, tak se zdesetinásobí doba. No jo, když budete mít časovou složitost kvadratickou, tak už je to horší. Vy to odladíte ten program pro 1000 prvků a bude potřeba udělat 1 000 000 operací a teď řeknete, no jo, ale to mě to běžně běhá pro 1 000 000. Čili krát 1000 prvků. No jenže to nebude 1000krát pomalejší, ale bude to 1000krát pomalejší. To nemluvím o řádově vyšších funkcích, ke kterým se dostaneme. Takže je to velice důležité a už se k tomu tady dostáváme. Mám tady velmi rychlý počítač, relativně rychlý počítač, jednu operaci udělá za 1 nanosekundu. Objemy, vidíte, že nejsou nějak závratné, 10 prvků, 20 prvků, 50, 100, 1000 a 1 000 000 prvků. A teď se podívejte dolů. Jestliže algoritmus má složitost 2 na n-tou, tak pro 100 prvků běží 4x 10 na 13. let. To vám nikdo nezaplatí. To je lepší si někde půjčit dolar a dát ho do banky. Za tu dobu ho budete mít velmi dobře zhodnocen. N faktoriál, no to je úplně hotovo. Že vidíte, kde zhruba jsou použitelné ty algoritmy. Můžeme na to nahlížet i z druhé strany. Jsme říkali, že jsou takzvané tři fáze. První je problém. Definujeme, co je za problém. K danému problému se vytvoří algoritmus a k tomu danému algoritmu se vytvoří program. Jestliže máte definovat nějaký problém, třeba hledání v sřazeném poli, tak je pro něj známý algoritmus, který má složitost logaritmickou. Logaritmus n. To je velice slušné. Pokud vy ho naprogramujete špatně, tak vám může vyjít jako lineární, nebo nedej bože kvadratický, když budete kontrolovat, za to pole seřazené. A ještě to budete dělat hloupě. Takže ho znova seřadíte například. Čili vy můžete ta čísla degradovat, čili ještě horší to může být pro ten daný problém. Nicméně jsou problémy, pro které chceme, aby to bylo takhle složité. Aby doopravdy ten problém byl téměř neřešitelný. Proč? Třeba při šifrování. No ale podívejte se, když mluvíme o tom šifrování, kdybychom tam použili nějaký super algoritmus, který bude mít n faktoriál. Jestli udáte heslo desetiznakové, tak to lousknou za 3,62 milisekundy. A když uděláte 20znakové heslo, což znamená, že tam budete muset ťukat jednou za 14 dní o 10 znaků víc, tak to nikdo nerozlouskne. Jo? Nebo rozlouskne za 77 let.
On to udělá paralelně a vsadí na to, že tam máte jméno své babičky a bude to mít dřív. Jo? To jsou takzvané psychosociální útoky, ty jsou nejpraktičtější. Přijde člověk s kravatou a s bednou nářadě a řekne, tak vám tady mám něco doinstalovat na server. No ale to já vůbec nevím. No tak něco vám tady nefunguje, řekněte mi přístupový údaje. No to já tady mám napsaný, ale já to nemusím nikomu říkat, tady jsou na papírku. A máte je. Tak druhý způsob je zkusit to rozlousknout programově. Typický příklad pro algoritmus, který je logaritmický, dvojkový logaritmus N, je hledání v poli, seřazeném poli pomocí půlení. Lineární algoritmy, všechny, co procházíte nějaké pole dat a něco zkoumáte, kolikrát je tam číslo, jestli tam je číslo a podobně. N krát logaritmus N, znáte nějaký? Prosím? Quicksort? Ano, dá se říci, že quicksort je n krát logaritmus n v nějakém průměrném případě. N na druhou jsou veškeré další sortovací algoritmy. N na třetí, n na čtvrtou a tak dále. Dvě na n-tou. Co by mohlo trvat dvě na n-tou? Ještě jednou. Roznásobení dvou polí každý s každým. To je kvadratické, ne? To nebude dvě na n-tou. A n faktoriál? Já tady vymyslím nějaký ještě horší algoritmus, teda, jestli chcete. Jedeme k hledání v poli. Tak my jsme si zatím ukázali hledání v poli lineární. Čili leznu, procházím tím polem, hledám nějaké číslo, dejme tomu trojku, kouknu na první, není a takhle postupuji dozadu. Čili dělám n kroků. Hledání v poli se zarážkou předpokládá, že máme za tím polem nějaké místo. Víte, že v C-čku si ho tam můžete udělat tím, že tam hodíte nějakou hodnotu, ale není to úplně nejlepší, co byste měli udělat. Čili předpokládáme, že tam máme nějaké místo a že budeme vyhledávat číslo 3. Tak abych nemusel dělat dvě podmínky kontrolovat, zda jsem na konci pole a zda jsem našel číslo 3, tak si ji dám dozadu. Tím mám zaručeno, že můj algoritmus určitě skončí a skončí tak, že najde trojku. A teď je otázka, jestli ta trojka se najde někde uvnitř toho pole, čili index té trojky bude menší, než je velikost pole, to by bylo v tomto případě, anebo ji najdu až na konci. Čili je to taková finta, která umožní urychlit běh toho programu. Hodně se používá, pokud máte nějaké složitější struktury a například zřetězené struktury, máte nějaký zřetězený seznam a hledáte projekt, no tak máte ukazatel na konec, tak si tam dáte tu zarážku a pak kontrolujete jenom jednu věc. Jo? Čili zjednodušuje vám tu podmínku. Bohužel významné urychlení to není, protože stále procházím celé pole. Místo 2n pro porovnání mám 1 krát n. Opakované půlení. Možná jste už někdy řešili nějaké vyhledávání. Už jste mladší generace, ale za nás ještě byly telefonní seznamy a telefonní budky. A nefungovalo to tak, že bych vzal telefonní seznam, když hledám žežulku, že bych začal anděl. No a pardon, ještě jsem vynechal Adámky všechny. A pak otočil na druhou stránku a znova sekvenčně prohrál. Ne, vím, že žulka, tak jsem použil interpolační vyhledávání a otevřel jsem někde vzadu. Interpolační vyhledávání je poměrně sofistikovanější věc, ne o moc, ale my tady použijeme něco jednoduššího a to je binární vyhledávání, čili vyhledávání opakovaným půlením. Předpoklad je, že máte telefonní seznam, čili nějaká data, která jsou uspořádána. Tady by to nefungovalo. Já totiž, když otevřu ten telefonní seznam a vidím tam Nováka, tak vím, že celou půlku toho telefonního seznamu, tu přední, můžu utrhnout a zahodit, protože tam určitě že žulka nebude.
Či na jeden krok vyloučím polovinu toho seznamu. To je mnohem lepší, než začít od toho Adámka. Tak seřadíme 2, 2, 4, 5, 8, 8, 11, 16. Nula mi vypadla. Vidíte, že řazení není vůbec jednoduchá záležitost. Tak mám seřazeno, jak bude vypadat vyhledávání půlením, čili mám samozřejmě indexy, já použiju indexování jako FC, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Prostřední prvek je na jaké pozici? No, máme jich celkem 9, takže 4 by měly být nalevo a 4 napravo. Řekněte číslo, které mám zkusit najít. Chcete číslo 4 hledat, jo? Tak pokusíme se najít číslo 4. Opakování tímto algoritmem. Takže 4. První, co začnu, vezmu prostřední prvek. 8 děleno 2 je kolik? 4. Takže začnu zde. Osmička je větší než 4. Řekněte ano nebo ne. Slečno? Je, děkuji. Řekněte ano nebo ne, bývalo to tak, je. No. Děkuji, tak snad ty počítače nám budou odpovídat lépe. Čili vím, že zde v této oblasti bude ta 4, pokud tam vůbec je. Čili celou půlku už mohu zahodit a pokračuji dál, jdu sem a jaké mám štěstí, našel jsem jí. Je jasné, že tam nebudu dávat relaci menší a rovná se a větší a že tam udělám relaci menší rovno a větší nebo nějakým takovýmto jednoduchým způsobem. Zde jsem to rozdělil na všechny ty části. Pokud bych je měl dát v pořadí, tak první budu porovnávat nějakou tu neostrou, nějakou nerovnost, nikoli rovnost, protože ta rovnost, pravděpodobnost rovnosti je mnohem nižší. Tak složitost tohoto algoritmu. Díky tomu, že opakovaně půlíme ten interval, tak když to vezmu od spoda, tak úplně dole jsem měl šířku intervalu 1. Těsně nad tím, v této implementaci bych měl 3, ale pro jednoduchost řekněme, že byla 2. Předtím jsem byl schopen na 3 kroky proskoumat oblast 4, pak oblast 8 prvků a tak dále. Když se na to podíváte, tak přesně vám vychází dvojkový logaritmus. Kolik je dvojkový logaritmus 1? Nula. Nulakrát budeme dělit jeden prvek. Dvojkový logaritmus 2, 4, 8, 1024, 10. Takže na 10 kroků prohledáte pole o 1024 prvcích. Na 20 prvků? Na 20 kroků? 2 na 20? Kolik? 1 048 506. Ježišmar. Jeden MIDI. A krát ještě jednou přidáme, čili na 30 kroků. Jeden GIBY. Jo? Na 30 kroků máte celou Čínu, Indii. Když bych se spletl, tak maximálně o 2 kroky. Jo? Čili 30 kroků na zpracování miliardového pole, to už docela jde. Souhlasíte? Čili zapamatujte si, logaritmický je dobrý. Pište algoritmy, které jsou pouze logaritmické, a bude to dobré. Nevždy se to však může povést.
A pak je potřeba najít algoritmus, který aspoň nějak funguje. Tak, algoritmus binárního hledání zde máme formálně popsán v jazyce C, čili zavádíme tam nějaký index horní, dolní, zavádíme index prostřed a velice jednoduše, rychle naprogramováno a funguje to. Máme v Cčku přímo nějakou funkci na tady to? Tuší někdo z vás? Neukazoval jsem vám minule. Ukazoval jsem vám QSort a BSearch. Tak v Cčku už na to máme hotovou funkci. Takže ani toto nemusíte psát. Jenom napíšete, jak se mají porovnat dva prvky. Jestliže to jsou celá čísla, tak samozřejmě tam dáte normální relaci. Jestliže to bude struktura reprezentující studenta a chcete řadit podle příjmení, tak definujete, co to znamená uspořádání. A to je celé, co se po vás chce, a už máte tu sílu toho super algoritmu. No, aby tento algoritmus fungoval, tak první, co bylo potřeba, seřadit to pole. Vy se vždycky snažte řadit pole tak, aniž byste ho zkracovali a vyhazovali nějaké prvky. Jo? To nebylo úplně v pořádku. Řazení pole. Tak. Tady se píše, že pole A je vzestupně seřazené, jestliže platí AI minus 1 je menší rovno AI. Je toto pole seřazeno vzestupně? Dáme hlasovat, kdo myslí, že ano? Téměř všichni, děkuji vám. Tak. Principy některých algoritmů řazení ukážeme na řazení prvků typu int, budeme je reprezentovat jako funkce. Všechny procedury jsou uvedeny v programu PROC 9 řazení.c, jasně, a všechny algoritmy, které tady budeme mít, mají tu nejhorší časovou složitost n na druhou. Efektivnější algoritmy si ukážeme na konci přednášky, ještě před druhým semestrem. Tak ještě než začnu s nějakým algoritmem, rozumně použitelným, tak začnu s algoritmem pro řazení, který se dá nazvat hloupý, nebo spíš velice hloupý algoritmus. Tak. Tak hloupé řazení. Hloupé řazení funguje následujícím způsobem. Mám nějaké pole. První krok. První krok bude zkontroluj, zda není seřazené. Jestliže ano, máme hotovo, jestliže ne, pokračujeme krokem 2. Na druhé, náhodně vyber dva indexy. A prohoď prvky. Na daných indexech. No a pokračuji jedničkou. Tak, pokud bychom měřili efektivitu algoritmu počtem řádků, které jsou potřeba na jeho napsání, tak tento algoritmus je velice efektivní. To bohužel neděláme, ale měříme to tím, kolik je potřeba operací v nějakém nejlepším, nejhorším a průměrném případě. Sás, tenhle ten algoritmus je velice dobrý, pokud je to pole krátké. Dokonce neexistuje rychlejší algoritmus, pokud máme pole o jednom prvku. Bohužel každý další projekt nám jeho kvalitu velice razantně snižuje. Zkusme náhodně vygenerovat dvě čísla, řekněte mi dvě čísla z intervalu 0 až 2, včetně obojí. 1, 1. No to bylo ještě blbější, než jsem teda čekal. Já dogeneruji ještě pár indexů a pak uvidíme, jestli se to teda pořeje.
Tak budeme zkoušet, jestli se nám to povedlo na základě této posloupnosti. Když tak dogenerujeme další, aby to už konečně taky pak vyšlo, jo? Tak s kontrolem zde seřazené není. Není, ne. 1, 1, vezmu první tenhle ten index 0, 1, 2. Možná jsem se mohl odprostit od Cčka indexovat to od jedničky. No, je to jeho, kterého se těžko zbavuji. 1, 1, prohodil jsem, zkontroloval jsem, no, nepovedlo se. 1, 2, vezmu tyto dva a prohodím, čili dostanu 1, 206, minus 3, jsem zde. Prohodím 0 a 1, dostanu 206 a 1 minus 3. Je seřazený já na druhou stranu, to bohužel nezjistím. Takže jedu dál. Prohodím 0, 0, no tak to nemělo téměř smysl. Prohodím 1 a 2, minus 3, 1, 206. Zase prohodím 1 a 2, tak jsem zase zpátky a jedu dál. Asi nemáme úplně zaručeno, že to někdy skončí, že jo? Ale počítač běží dobře a výrobci hardwaru se těší. Takhle hloupý algoritmus snad už nenaprogramujete. Můžete si ho vyzkoušet. Jaká je jeho složitost? Tak mám tady nějaké kroky, takže se mohu zabývat jednotlivými kroky. Předpokládáme, že délka pole je N. Zkontroluj, zda pole je seřazené. Jaká je složitost? N. Řádově N. Jo? Čili první krok je ON. No, beru dva prvky a projíždím dozadu. V nejlepším případě zjistím, že chyba je na začátku, tak skončím o trošku dřív. V nejhorším případě to dopadne dobře a zjistím to až na posledním prvku a můžu začít znova. Jo? Tak náhodně vyber dva indexy konstanta, prohoď prvky na daných indexech zase poměrně bez problémů. Předpokládejme, že ten prostor dopadne nějakým způsobem dobře a že ty dva indexy budou pokaždé různé, čili když vezmu úplně všechny možnosti uspořádání toho pole, kolik jich je? Pane kolego? Mám tříprvkové pole pro jednoduchost. Jak jste přišel na 9? 6. Tak 6. Nemůže to být 17? Když se nebudou opakovat, tak říkáte, že to je 6. A jak jste na to číslo přišel? Nebo jak se jmenuje ta funkce? Faktoriál. U nás taky faktoriál. Takže ano, říkáte N faktoriál. Že N faktoriál je počet různých možností, předpokládáme, že mezi nimi stále cestujeme, že každé prohození nám změní ten stav. Budeme doufat, že se netočíme stále mezi dvěma stavy a jestliže těch instancí pustíme dostatečné množství, tak se dá říci, že složitost tohoto algoritmu je N faktoriál krát N pro kontrolu, zde je to seřazené. N krát N faktoriál je dobré nebo špatné? Slečno, je to špatné pro všechno, co je větší než jedna. Jo? Dvojku ještě bychom možná dali, ale milion už ne. Jo? To je plýtvání energií vůbec to pouště. Takže vidíte, že lze napsat i velice elegantní, byť časově absolutně nemožný algoritmus. Tak. Jsou k tomu nějaké dotazy? Tak prosím vás, takhle neprogramujte, to ten protest prostě nedá, jo? On má skill, ne včas. Čili my se budeme chtít zabývat algoritmy, které jsou nějakým způsobem efektivnější. První algoritmus se jmenuje řazení zaměňováním. Zde je nazván bubble sort. Prosím vás, to sort by nás mohlo navádět k tomu, že se nejedná o řazení, ale o třídění. Jaký je rozdíl mezi řazením a tříděním, pane kolego? Je to menší a větší.
Ano, jo. Čili odpad řadíte nebo třídíte? Třídíte. Co dělala Popelka? Nic, to dělají holoubci, že jo? Tak, navíc ani oni netřídili, jo? Oni to, co za něco stálo, tak snědli, jo? Tak já tady mám výukovou pomůcku. Scháněl jsem matriošky různých velikostí a zjistil jsem, že to nejde, tak jsem povolal svou ženu, aby mi pomohla. Budeme řadit tyto útvary, které mohly být sněhuláky, mohly být tučňáky a interpretujte si to, jak chcete. Už se rozpadám. Tak ten hardware je mnohem lepší než software, takže i když spadne, tak se z toho zpamatuje. Abychom měli genderově vyvážené. Asi porod. Aby bylo jasný, že největší, jo? A pak tady mám i tučňáka. No a příslib Velikonoc, jo? Který nám tady byl nepořádek. Pak tady mám dva ukazatele. I a je. Vidíte, že jsme abstrahovali od pozice v paměti. Čili zkusíme řadit pravděpodobně. Nebude v našich silách, aby jsme si řadili takhle dlouhé pole, ale aspoň to zkusíme. Či začneme bubble sortem. Chce nám někdo zkusit odsimulovat běh jednoho bubble sortu? Pojďte, pane kolego. Jednoho algoritmu, který se jmenuje bubble sort. Běžte ze zadu. No i a je. Čili je nebudeme vůbec potřebovat. Ne, to nemůžeme položit, já umím dělat bubble sort, ale Jo, takhle, vy neumíte simulovat program, který je napsán na... Dobře, pojedeme bez ukazatelů a prosím komentář. Či budeme řadit vzestupně, kde bude začátek? Začátek bude na indexu i, na nule. Na nule? Vezme si následující prvek a porovnáme s... Čili vy máte nulu kde? 0,1. 0,1. Takže on to dělá pro nás zrcadluje dobře. Takže porovná si, jestli ten prvek menší, tak je pro lidi. Který prvek? Jo, takhle. Čili jestliže relace není v pořádku, není vzestupně, tak porovná přehodí. Vidíte, jak nám probublává slečna dozadu. Tak jak má skončil ten cyklus, teď se vrátí na začátek a dělá zase to samý. Zase probublává. Skořápkař. A ten vám neměl probublát. Tak odbublejte zpátky. Tento je menší než jeho soused, čili tenhle už by ho neměl nahradit. Je to tak? Jsem se ztratil. No tak začněte takhle, to bylo. Počkej, pokud je větší, tak probudu. Ano. Jo, já jsem to zamíchal, takže to půjde. Tak, jeďte dál. Tak, ten už dál jít nemá, ale vezmete ten další projekt a porovnáte další dva. Ne, ty dva, ty třetí dva. Tak. Je menší. Tak nám ani aspoň šahejte, ať víme, že jedete po nich. Čili vezme první dva, ty jsou v pořádku, další dva. Ty jsou v nepohodě. Berete objemově nebo podle výšky druhého? Ten algoritmus je univerzální samozřejmě. Kritérium si musíte zvolit sami. Tak, pokračujte.
To by šlo, říká. Tak jo, já vám děkuji. Potlesk na to odvážení, určitě zaslouží. Tak rekapitulace, čili procházíme to pole zleva doprava nebo zprava doleva, je to jedno, jak chcete. Vždycky porovnám dva sousední prvky. Jestliže nesplňují tu relaci, tak je prohodím. Jo? Takhle. Po prvním průchodu toho pole vím, že mám usazený ten největší prvek. Takže v další běhu budu končit o jednu hodnotu níž. Jo? To je první věc. A když se kouknete na tento algoritmus, jak ho máme zde, tak tam zavádíme proměnou vyměněno, která se nastavuje na jedničku v okamžiku, kdy při tom jednom průchodu dojde k nějaké výměně. Jo? Tak já tady udělám tabulku. Tento algoritmus nebyl příliš chytrý. Čili jak jsme ho nazvali česky? Zaměňování. Tak, nejlepší případ. Nejhorší případ. A možná bych mohl něco říct k průměrnému případu. Tak jak vypadá nejlepší případ? Je to ten, co je tady? Jak bude vypadat to řazení? Porovnám dva v pořádku, v pořádku, v pořádku, dojedu tady. Bych potřeboval 3metrového avatara. Tomu by ty dráty tak nevisely dolů. Tak, toto je nejlepší případ. Jakou má složitost? N. Jo? Čili v nejlepším případě je to lineární, v nejhorším případě je tento případ nejhorší, pokud bychom to chtěli řadit se stupně? Je. Jo? To vždycky musí probublat až úplně nakonec. Čili zase používáme u mutaci, nezajímají nás drobné, čili řekneme kolik? N na druhou. Proč N na druhou? Protože abychom zařadili toho prvního, tak musíme udělat n kroků, abychom zařadili druhého n minus 1 kroků. A když uděláte součet, n plus n minus 1 plus n minus 2 plus n minus 3, tak vám jde kolik? N krát n minus 1 děleno dvěma, nějaké takové číslo. Což je pro nás řádově n na druhou. Drobné nás příliš nezajímají. Takže nejhorší případ je N na druhou. Jak je to v průměrném případě? Rozhodně by bylo špatně říci, že průměrný případ je N na druhou plus N děleno dvěma. Musíte něco vědět o těch datech. Když vám někdo řekne, jsou to absolutně náhodná data, pravděpodobnost, že jsou seřazená, neseřazená, a že jsou pravděpodobnost všech permutací je stejná, pak z toho dokážete něco vypočítat. My o nich nic nevíme, nebudeme se dál šířit. Tak, jedeme dál. To byl bubble sort. Zde, pokud byste neměli přímou animaci. Řazení výběrem. Cítí se někdo na řazení výběrem? No tak určitě někdo to dá, ne? Já vám to trošku zamíchám. Tak pánové, pojďte. Nebojte se. Pojďte. Já jsem ho vybral záměrně, protože máme malé procento dívek. Tak, aby viděli, kdo tady studuje, jo? To je nejen hezký, ale i inteligentní. Jo? To se teďka ukáže, když takový stříle.
musíte vyhovorit, jak se to má ukázat. Takže hrubé řešení říká, najdi nejmenší prvek mezi AI až AN-1, čili Ičko je první index a tím budete procházet přes to pole postupně. A ten vnitřní algoritmus bude chodit tak, že najdete nejmenší prvek a poté prohodíte pozici nejmenšího s tím prvkem, na který právě to Ičko ukazuje. Tak, najděte v celém poli nejmenší prvek. No, akorát jsem první. Takže nemusím udělat nic, respektive prohodím ho samotného se sebou. A dál už budu pokračovat jenom na tomto úseku pole, protože zde už mám všechno seřazené. Najděte nejmenší prvek. Takže najde nám tento nejmenší prvek, ano. Který hodí hosty. Ano. A posuneme Ičko sem. Ano. Najde nám nejmenší prvek, to bude tento, prehodí jich. Zase posuně Ičko. A teraz, který je menší, tento či tento? Tento však. Ja by som tam zajaca vyhodil hneď, lebo tam... Nechme si zajdu. Tak. Tuto zase nemusí spraviť nič. Prejde sem, zistí, že nemusí spraviť nič. Prejde sem to isté a nakoniec. Ďakujem vám. Tak jo, poďakujeme také. Řazení zaměňování. Jak vypadá nejlepší případ? Je lineární. Proč myslíte? Vždycky to Ičko, všimněte si, to Ičko se vždycky bude pohybovat od velikosti toho pole do úplně konce. Jo? Čili zde není vůbec žádná možnost v tom algoritmu poznat, že už je to seřazené a že nemusím nic dělat. Já tupě vyhledám ten nejmenší prvek, prohodím ho s tím prvním. Kdyby ten první prvek byl na té samé pozici, tak to ale nic nevypovídá o tom zbytku. Jo? Čili já to nepoznám, že jsem nepřehazoval a že není potřeba dodělávat zbytek. Čili bohužel ten nejlepší případ je kvadratický. No a nejen nejlepší, ale i nejhorší. Čili je to takový, řekněme, algoritmus, který se chová vždycky stejně. N a druhou. A jak jsme ho nazvali? Řazení výběrem. Tak. Přehled algoritmu, jak řadit, pokračuje. Všimněte si, na rozdíl od bubble sortu zde probíhá mnohem menší počet výměn. Protože každá výměna, kolik je tady výměn vlastně celkově? Ano, maximálně N, 2N, protože vyměňujeme vždycky dva prvky přes nějaký pomocný, takže 3N, ale je to lineární. Jo? Vždycky po té, co najdu toho nejmenší prvek, tak ho usadím. Po každém kroku mi už vypadne jeden seřazený prvek. Ten bubble sort se vám chová tak, že stále je to celé nějaké divné rozházené a pak to najednou vypadne. Tady se vám to řadí od kraje. Takže kdybyste chtěli zpracovat data od nejmenšího, tak máte možnost pustit. Řazení výběrem graficky znázorněno zde. Řazení vkládání. Tak asi nějakou slečnu, ne? Aby i chlapci sem chtěli. Slečny, nebojíte se nějaká? Nemáme jen cudné dívky. Pojďte. Se to zbyde na vás, nevadí? Tak, dobře. Je to vaše. Možná budete potřebovat pointry. Takže hrubé řešení. Procházím to pole, zde teda je káčko, k index K nemám, jo? Tak to teda je svůla.
úsek pole od A0 do AK minus 1 je seřazen a vlož do toho úseku délky K hodnotu AK. Na začátku je K rovno 0. Čili začneme tím, že máme nějaký seřazený kus pole. Seřazený kus pole na začátku, index K bude černý fix na černém pozadí. Jo? Čili pole délky 0 je vždycky seřazené. Souhlasíte? Pole délky 1 je také vždycky seřazené. Souhlasíte? No a teďka budeme postupně brát jednotlivé prvky a vždycky je do toho pole zařadíme. Jo? A děláme to insert sortem, čili porovnám, pojedu od konce a vždycky porovnám s tím prvkem. Pokud je ten vkládaný projekt menší, tak je prohodím. Čili ho jakoby probublám do té seřazené posloupnosti. Tak už pokud mám velikosti 2, tak ty prvky přehodím. Ano, správně. Jo? A od teďka budu mít pole délky 2 seřazené. Mám tady jeden prvek, tuxíka, kterého tam mám zařadit. Opět je tento prvek menší než... Ano? Než no, děkuji. Se posune. A ten prvek je větší, proto se nikam nevkládá. Ano, čili nemusíme vždycky za každou cenu s něčím hýbat. Jedeme dál. Ten prvek je menší a vloží se mezi 2. Ano, porovnám a pak zjistím, že už je to v pořádku, dál nevkládám. Tam ten prvek je menší, ale musí se vložit. Ano, my jsme teda definitricky řekli, že ten zajat, jak říkal pan kolega, je ještě menší než ten vedle, takže ještě jednou. A pak se musí porovnat s tím a se... Pan kolega je měřil vykoštěné, jo, a ten je menší. Tak se posuneme a... Jelikož tam se nejmenší, tak se si... Ano. Přehodí. Tak jedu dál. Tam se nejmenší, tak se musí přehodit. Nejmenší než tohle. Ano, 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 ano. No, tak se posunu sem, ale tady se neudělá nic. Ano, protože naše reprezentantka je největší. Děkuji vám, posaďte se. Opět prosím o potlesk. Takže teď vkládáme do seřazeného pole. Je to možné, že něco takového určitě použijete. Zabývejme se otázkou složitosti. Představme si modelový případ, že budu mít to nejmenší úplně vzadu, všechno už mám seřazené. Jak dlouho mi bude trvat ho tam vložit? To je to N, že jo? N krát bude probublávat na tu svoji pozici. No, ten předtím byl n minus 1 a tak dále, až ten první jsme věděli, že tvoří seřazené pole. Opět se dostáváme na složitost n na druhou. A všimněte si, je ta složitost n na druhou v nejlepším, nejhorším případě? V nejhorším případě určitě n na druhou. Jaká je v nejlepším případě? Prosím? Tenhle tam sedí, tenhle porovnám sedí, čili nkrát jedna a to je lineární záležitost. Čili řazení vkládání mi produkuje posloupnost hnedka od kraje seřazenou s tím, že v nejlepším případě je lineární. V nejhorším případě bohužel je kvadratická. Zde slide pro ty, kteří nechodí na přednášku. A teďka zavedeme nějaké slučování, merging, a chceme ho definovat tímto způsobem. Ze dvou seřazených monotónních posloupností A a B máme vytvořit novou posloupnost, která bude obsahovat všechny prvky z A i B a bude rovnou seřazena. Tato ta základní myšlenka mě povede k tomu, že vytvořím algoritmus, který bude mít složitost n krát logaritmus n. Což je teda podstatně lepší. Kolik je n krát logaritmus n pro 1000? Zhruba.
To je nějakých 10 tisíc. Kolik je n na druhou pro tisíc? Milion. Kolik je pro milion n krát logaritmus n? 20 milionů. Jo? Kolik je to pro n na druhou? Miliarda. Budeme řadit telefonní seznam Číny. 1 miliarda. N krát logaritmus n? 30 miliard. Že jo? Miliarda krát miliarda? To je smrt. To je smrt. To prostě je moc velké číslo. Tak. Základní myšlenka řazení. Řazení vzestupně, čili máme splněno, splněný předpoklad, že platí, že ty dvě posloupnosti jsou uspořádané. Nemusí být stejně dlouhé, ale jsou uspořádané. Čili já budu chtít z těchto dvou posloupností udělat jednu novou uspořádanou. Schválně jsem se řadil takhle, jako abyste viděli, že ten první prvek je nejmenší v každé té posloupnosti. Abych z těchto dvou posloupností udělal jednu seřazenou, tak se mi stačí dívat na čela těch dvou, řekněme, front. Čili porovnám tento prvek a tento prvek, protože to jsou jediní dva kandidáti, kteří mohou splňovat podmínku, že jsou úplně nejmenší. Vyhraje tento. Dám ho sem. Zase porovnám dva prvky, tento je menší. Porovnám, tento vyhrává. Porovnám, tento zřejmě vyhrál. Tento. Tady. A ty další tři musím udělat z druhé strany. My máme dlouhé stoly. Protože se málo hýbeme jinak. Tak, tak. A nemáme dostatek alokovaného prostoru. Uděláme realok a dopadlo to dobře. Máme to zde. Čili pole do zatáčky, to nevím, jak paměti jde udělat, ale to nechme na hardwareářích. Nemusíme vyřešit úplně všechno. Jak složité bylo zameržovat dvě pole, dejme tomu délky n? Jo, zase lineární, je to 2n, jo. Vždycky porovnávám jenom dva prvky. No a máme základ algoritmu, který bude vypadat velice dobře. A máme tady dvě varianty, jednu od spoda a jednu od zhora, a já nevím, která bude první. Jo, ještě je tady, prosím vás, upozornění. Neefektivní řešení by znamenalo, že budeme něco stále kopírovat a nakonec to seřadíme, aniž bychom využili to slučování. Sluč pole, to je nějaký program v C, tomu já věřím. Časová složitost předchozích algoritmů byla v nejhorším případě kvadratická. Efektivnější mají n krát logaritmus n. Tento algoritmus slučování se jmenuje merge sort. A lze popsat rekurzivně, čili když máme dvě seřazená pole, to jsme si ukázali. Součení dvou seřazených úseků pole v desátém týdnu věřím, že jste to všichni schopni v C-čku napsat, takže s klidným svědomím a vědomím času, který nám zbývá, přeskočím dál. A tady mám merge sort rekurzivně. Který využije zásobníku. Když se na ten princip podíváte, vezmete celé pole a pole samozřejmě délky n, kde n je větší než 1, tak není seřazené obecně. Takže ho rozdělím na dvě části, na první půlku a druhou půlku a každou z nich rekurzivně seřazím. A poté zamerjuji ty dvě půlky seřazené. A takhle budu propadávat, čili začnu s polem délky, dejme tomu nějaké číslo třeba 8, 1, 2, 17, 3, minus 8. Já umím přidávat i předpole. 2, 4, 6, 7 a ještě jedno číslo, když teda třeba číslo 5.
Takže já řeknu, abych tady to rekurzivně, rekurzivním merge-sortem seřadil, tak musím nejdříve seřadit první půlku, 2, 4, 4 z 8, a pak druhou půlku. A jdu v té rekurzi o stupeň níž, abych seřadil tyto čtyři, tak nejdříve musím sestavit tyto čtyři, seřadit, pardon, 2 a 2. No a v tom druhém volání seřadím tyto dva a tyto dva. Abych seřadil tyto dva, tak musím seřadit tento jeden a tento jeden. Tento jeden a tento jeden. A takhle úplně stejně zde. No, jak vypadá seřadit pole délky jedna? Tak pole délky jedna je seřazené. Takže jenom pokud bych vůbec chtěl něco opisovat, tak si to tímto způsobem nastavím. Seřadit pole délky 2 znamená porovnej dva prvky, sluč tyto dvě posloupnosti. Sloučit posloupnost 5 a 10 je jednoduché, 5 je menší, čili 5, 10. Jednička je menší, 1, 2, 17 je větší, čili nejdřív tam přijde ten menší prvek a pak vypíši zbytek, čili 17. Minus 8 a 6, minus 8 a 6 se dělo. No. A jedu dál, čili musím udělat sloučení těchto dvou posloupností. 5, 10, 1, 2. Porovnám 5 s jedničkou, vyhrává jednička. Porovnávám 5 se dvojkou, vyhrává dvojka. Tady v tom poli už nic nemám, takže jenom přepíšu tady, co už mám, čili 5, 10. Trojka, sedmnáctka, minus osmička, šestka. Porovnám ty, co jsou nalevo, čili v tom čele té fronty. 3 a minus 8 vyhrává minus 8. 3 a 6 vyhrává trojka, 6 a 17 vyhrává šestka, sedmnáctka. No a poslední krok merge-sortu porovná za třídím tuto část a tuto část. 1 a minus 8 vyhrává minus 8, 1 a 3 vyhrává 1, pak vyhrává 2 a 3 dvojka, pak vyhrává 3 a 5 trojka, 5 a 6 vyhrává 5, pak 6, pak 10 a pak 17. Žádné číslo jsem neztratil, což teda jako vidíte, že je na lidský výkon, jo? Je jasný ten princip? Teď analýza složitosti. Kolik je pater tady? No, zase je to stejné jako u toho binárního vyhledávání, čili počet pater je logaritmus délky toho pole. Nějaká horní celá část. Jo? Čili počet pater je logaritmus. Je celkem jedno, jestli řeknete, že je dvojkový, dekanický nebo přirozený. Říkali jsme, že konstanty nás nezajímají. No a kolik je potřeba udělat porovnání v tom poli? Když jsem tady zjišťoval, jaké má být tady číslo, tak jsem vzal číslo 1 a minus 8. Čili v každém kroku na jedno porovnání vygeneruji jedno číslo. Pak je tam nějaká režie s posunem indexu. Čili každé to jedno patro má lineární složitost. No a samozřejmě, když to má takhle krásně jednoduché, tak, jak se řekne merge-sort česky, zatřiďování, tak mám to v nejlepším případě, to bude stejné jako v nejhorším případě, já tady nedělám žádné vyhodnocení, zda už mám něco seřazeno, a bude to n krát logaritmus n. Plus minus krát nějaká konstanta. Čili merge-sort je velice efektivní algoritmus na řazení. Má jednu malinkou nevýhodu a to, že potřebujeme nějakou extra paměť na ukládání mezi výsledků.
když se nad tím zamyslíte, tak zřejmě minimálně půlku toho pole ještě budeme potřebovat. Všechny algoritmy, které jsme doteďka měli, tak pracovaly na prostoru, který byl přesně velký, jako bylo to pole. Jo. My jsme zatím zavedli jenom časovou složitost. Druhá složitost, která se měří u těch algoritmů, je prostorová složitost. Kolik to sežere paměti, když to řeknu expresivně. Nerekurzivní merge sort funguje úplně přesně, akorát, že se nevyužívá té rekurze, čili... Úplně stejně. My jsme tady měli dvě posloupnosti, které nebyly stejně dlouhé. Jo? Bude tam slide za chvilinku. Jo, za chvilinku bude slide. Čili nerekurzivní merge sort jde od spoda nahoru, čili řekne ano, mám pole délky jedna, která je seřazená a chci dělat merge sort pro pole délky dva, čili vezmu vždycky dva prvky, zatřídím, dojedu nakonec, když mi tam vyšel jeden prvek jenom, tak ho překopíruji do toho pomocného pole a pak zvyšu ten úsek vždycky na dvojnásobek. Když mi ten dvojnásobný úsek vyjde někam dál, tak prostě tam ty prvky nejsou a pracuji stále pryč. Tak, tady je ten princip ukázán, je to ukázáno i pro počet prvků, který není mocninou dvou, což samozřejmě nemusí vadit. Čili na začátku vezmu seřazená pole délky 1, udělám z nich seřazená pole délky 2 slučováním a takhle pokračuji. Vždycky, když je tam nějaký zbytek, tak zatřídím úplně stejně. Jo? Ten zatřiďovací krok byl, jestli si vzpomínáte, porovnej dvě čela těch front, pokud tam vůbec v té frontě něco je. Pokud je jedna fronta už prázdná, tak tu druhou překopíruj. No a postupně řadíme, tady to je spíš ukázka mé vytrvalosti, než nějaké krásy. No. Můžete si za domácí úkol zkontrolovat, zda se mi to povedlo seřadit dobře. Snad jo. Implementace nerekurzivního merge sortu vypadá tímto způsobem. Příští týden budeme mít quick sort. Ještě jo, snad je to příští týden. Tak, zapomeňte na řazení posloupností. Řekli jsme si, je to velice důležité. Když máme něco seřazeného, dokážeme v tom efektivně vyhledávat. Efektivně znamená v čase, který je logaritmický vzhledem k velikosti toho pole. To už nějakým způsobem máme. A jelikož je tady algoritmizace, tak se podívejme na to, jak něco napsat jednoduše a pak se podívejme na to, jak to napsat trochu složitěji, ale efektivně. Máme danou posloupnost celých čísel a máme najít takovou její podposloupnost, jejíž prvky dávají největší kladný součet ze všech ostatních podposloupností. To je šílené. Já tady najdu nějakou podposloupnost, nebo vygeneruji. Tak, zkuste najít nejdelší podposloupnost, čili dva indexy odkud kam, je součet těchto čísel maximální. Součet čísel mezi těmi indexy. Našli jste nějakou? Tak už ji máte. Prosím. 48, 16, 28. Tak toto je cíl najít. A teď se budeme dívat na více či méně zdařilá řešení. Tak první řešení, úplně tupé, vygeneruj všechny možné indexy, kde by ta posloupnost mohla začínat a kde by mohla končit a nasčítej. Ano.
5 plus 4 je 9, plus 11 je 20, minus 25 je minus 5. A když k tomu přičtu něco, tak už to bude horší, než bych to nepřičítal. Ale už jsem našel nějakou závislost, dobře. Takže stále je to 4, 8, 16. A počítače určitě nedělají aritmetické chyby, takže budeme předpokládat, že to je takhle. Tady to je minus 2 a 6. Napíši kousek dál. Tak. Řešení hrubou silou nazvané. My algoritmy, které jsou, řekněme, jednodušší, tak je nazýváme metody hrubou silou. No, prostě máte zadání, tak hnedka nakódujete nějaké řešení a ono to nějak počítá. Těm algoritmům se říká, jaké algoritmy nebo metody kanadských dřevorobců. Jo? Velmi velká, silná motorová pila a je jedno, jestli jde lovit veverky nebo schánět dříví, ale prostě bere ten les od kraje. Jo? A až to všechno spadne, tak buď vybere veverky nebo ty stromy podle toho, proč tam přišel. Jo? Čili to jsou metody hrubou silou. Tak naopak metody, které představují algoritmy, které jsou nějakým způsobem zářné, tak se říká, že hoří jako modrý plamen, čili blue flame. Tak to by bylo hezké, kdybyste dělali spíš ty druhé. Jo? Takže metodu hrubou silou poznáte, když vám začne vrčet větrák jako, a vy akorát potřebujete v souboru najít první Ačko. Jo? Ono začne řadit. Tak to je metoda hrubou silou. Čili chci zavádím funkci max součet 3, předávám jí pole a jeho velikost, zavádím si proměnou max sum, nastavím ji na nulu, pak nějaký mezisoučet IJK. A já jedu natvrdo ičkem od 0 do N, takže I bude index, odkud začínám počítat, J nám bude počítat odsud do konce a bude nám vždycky říkat, jaký je ten interval. Čili vezmu takhle dlouhé pole vyjde mi minus 8, minus 8 plus 5 je minus 3, minus 8 plus 5 plus 4 je 1, roztáhnu minus 8 plus 5 plus 4 plus 11, zase se posunu a zase se ji napočítám stále dokola. Jo? Čili já jsem měl už napočítáno minus 1 odsud, tady přidávám prvek 11 a stejně začínám počítat od začátku. My jsme tady říkali u elementárních operací, že je dobré u algoritmu zkusit ho rozepsat a zkusit to vyzkoušet na tom papíře. Když to budete počítat na papíře, dáte si tam čísla, která budou trojciferná, tak velmi brzy zjistíte, že počítáte něco znova a vyvarujete se tomu. Když to budete pouze programovat, tak to počítá stroj a nemusí vás to tolik bolet, ale i on to chudák jako odedře. Čili dáme si na to pozor. Časová složitost algoritmu. Máme n různých pozic na začátek, n různých pozic na konec, je jich o trochu míň, že opřed konec by měl být napravo v začátku, ale drobné jsme říkali, že nechme být. A vždycky ta posloupnost může mít délku, která je nějakým způsobem zase změřítkovatelná s celkovou velikostí toho pole. A hrubý odhad, horní hrubý odhad nám vychází n na třetí. Tisíci prvkové pole n na třetí je miliarda. Miliarda prvků smrt. Miliarda krát miliarda. Jo? 10 na 27. Moc velké číslo. Vylepšení. Vylepšení je v tom, že když už mám nějaký mezisoučet vypočítaný, třeba odsud sem, a budu přidávat jeden prvek napravo, tak už nemá smysl, abych to počítal celý od začátku. Zde je vylepšení, čili vezmu ten maxoučet 2, mám tady už jenom dva vnořené forcykly. Mnohdy vám pro odhad složitosti poslouží počítání cyklů, jak jsou vnořené do sebe. Jestliže v té implementaci máte jeden forcyklus od 0 do n, druhý forcyklus od 0 do n a je v něm vnořen, není tam žádný break ani continue, aby se to dalo ukončit dřív, tak je to jasný n na druhou.
Zde máme od 0 do n a pak máme od i do n, čili to n plus n minus 1 plus n minus 2, což je teda taky kvadrát. O trošku menší, lepší, ale stále kvadratická funkce. Časová složitost n na druhou. No a řešení lineární složitosti je přesně ta bomba, kterou jsme hledali. Proto jsme si tady začínali. No a jeďme. Jestliže mám posloupnost takhle dlouho od minus 8 sem, tak vím, že výsledek je minus 8. Dobře, to je možné číslo, které odpovídá té největší posloupnosti. Jestliže dovolím, aby posloupnost měla dílku 0, tak délka 0 je součtu 0 a minus 8 mohu zahodit. Čili kdykoliv tu hodnotu mezi součtu minus 8 přičtu k jakékoliv posloupnosti, tak vždycky mi vyjde něco, co je menší, než když to nepřičtu. Jo, ta minus 8 mi to může jedině degradovat. Takže posunu ten začátek sem. Konec budíš zde, mám 5. 5 plus 4 je 9, je to kladné číslo. Přičítám, 5 plus 9 je 11. Pardon, 5 plus 4 plus 11 je 20. 20 je zatím dosavadní maximum, které jsem našel, a přišla mi minus 25. Minus 25 je minus 5 a je jasné, že už nikdy natahováním nemohu to zlepšit jinak, než když bych začal tady odsud. Jo? Když si přitáhnu ten dluh minus 5, tak ho budu přičítávat dál. Takže já posunu začátek. Odsud sem a zase budu nasčítávat. 4, 8, 16, dostanu těch tížených 28. 28 je víc než 20, čili zapomenu 20. A jedu. Přičtu minus 7, dostávám 21. To je stále kladné číslo a stále se mi vyplatí to rozšiřovat, protože to zase může přerůst. Minus 2, 6, bohužel konec pole a končím. Jo? Čili lineární algoritmus funguje tak, že v okamžiku, kdy zjistím, že už se mi to nemůže vylepšit, tak si samozřejmě průběžně ukládám hodnotu, která odpovídá té doposud nejlepší nalezené. No ale v okamžiku, kdy zjistím, že už to nejde zlepšit, tak zahodím staré řešení a začínám na novo. Implementace v jazyce C. A vidíte, že teda doopravdy je tam jediný cyklus, jediný for cyklus, je tam nějaké podmínkování, nějaké posunování těch hranic. A nahoře v nadpisu je napsáno řešení s lineární složitostí, takže tady nikde dole už nemáte napsáno ON. Kouknu, jestli tady není nějaký prémiový slide, ale není. Dotazy. Budeme určitě s časovými složitostmi pokračovat. Děkuji vám za pozornost a zase za týden. Na